Takže ahoj lidi, vítám vás v Pyrrhonic Games u prvního komentovaného videa na mém kanále. A o co dneska půjde? Půjde o dostavbu tohle mého rozestavěného aquaparku. Zatím si tam uděláme jenom nějaké stěny a takhle. A pak vevnitř to budeme dostavovat později. No tak se za to můžeme jít vyhnout. Takže tady si dáme nějaký kvarc. Slab bloky. Kdyby se někdo ptal, co používám za tech chipek, tak používám Flows HD a mám shady a je to nějaký Seus Light, mám pocit. Když tak víc informací budete mít v popisku. Jinak právě se nacházím na serveru Fundpazba EU a ten server má ještě podtitulek extém, takže se samozřejmě když tak připojit, IP zase budete mít v popisku. Jinak na serveru mám VIP. A jak jste si mohli všimnout, tak na tenhle server jsem natáčel včera nebo kdy to bylo, upoutávku, můžete, zase se můžete kouknout, bude to v popisku. Já momentálně se nacházím na novém PC, takže už tady v pohodě vezedu tady ten Minecraft i s těma shaderma. Takže se můžete rozhodně i navíc videí. A jinak co bych vám k tomu ještě řekl, že pak ten aquapark budu dostavovat ještě s mém 227. A jakmile to dostavíme, tak tady na Fundpazbě založíme vibe a lidi se sem budou moct portovat a bude hustý. Tak tohle video bude takový krátký na začátek, bude to mít tak přibližně 10 minut, nic ne. Jinak, když tak hoďte like nebo odběr, budu za to jenom já, aspoň mě podpoříte v mé tvorbě. Já doufám, že kvalita zvuku je dobrá, protože mám jako nový mikrofon se sluchátkama, nebo herní headset. Jsem z něj celkem dost šťastný. Takže i ta kvalita těch videí bude tomu odpovídat. Tady mám i toho. Já musím si tady tomu asi super pochválit admin tým. Hlavně Vityboje MC, který mi, jak jste se mohli dočíst v popisku videa, byly té upoutávky na tenhle server, tak hlavně Vityboje mi pomohl, abych tu upoutávku mohl natočit, protože mi třeba povolil fly v PvPčku, mob aréně a na pinballu, takže ty záběry, které tam máte s tím lítání, by bez něj nebylo možný. Pak na spawnu, to mi také povolil on, takže vlastně nebyl jeho, tak to vlastně nemůže vzniknout. Tak tady už ten aquapark už máme zastavěný. Dneska mi tady pomáháme 227 právě zároveň tady ten pozemek, na kterém se pak tady ještě venku budou nacházet jednou venkovní bazény. No to je asi tak všechno, co bych vám k tomu ještě řekl. Tak, já tady dělám z cechu. A tady v tomhle vymezeném prostoru, jak tady vidíte, tyhle ty dvě jakoby okýnka, tak tam bude, ta budou přesklená. Takže bazénku bude hezky denní světlo. Jinak kdybyste si chtěli třeba za mnou asi přijít pokecat, není problém, můžete klidně. Tak teda v ty IPinu budete mít v popisku. A pak třeba ty shady a tedy to budete mít taky v popisku. A to rovnou i ke stažení. Takže to nebudete muset nějak složitě hledat na Google, když je to celkem jednoduchý, sám zadáte jenom název a už stahujete, ale to jenom každý neumí
pracovat s Googlem. Tak. Kolik tady mám bloků? Kolik to je? Jo. To je 7. Takže tady mám taky 7. Tak tady bude se rozdělovač. A jak to vypadá, tak to jsou celkem si stejný okýnka. Jinak VIP na tomhle serveru stojí nějak okolo to nejdražší s těma nejvíc výhodama, neboli GMko, co mám sice jako já, ale nemám to druhý VIPčko, to je VIPčko Emerald, nebo Diamond, Emerald je to nejvyšší, to můžete vidět v chatu, a ty Emerald VIP mají pak ještě, že můžou třeba dělat nějaký VIPy a takhle, což ty diamondový a ty nižší dělat nemůžou. Ale zase, protože by každý chtěl dělat to VIP, že ano. Tak. Tady máme. Tam už je okýnka připravený. A navíc, když chcete udělat nějaký VIP, tak tady je docela dost vhodně ochotný admin tým, tak myslím si, že jenom je problém, když nějakému z adminů řeknete, jestli by vám neudělal VIP, a on vám podle mě 100% neřekne ne. Samozřejmě, že když není nějak nezaprázněnej. A prostě když má admin čas a má dobrou náladu, tak vám pomůže se vším. Jen na tomhle se vyhraju asi už dohem, jako začal jsem na něm hrát asi tak už před půl rokem, rokem a půl. To přesně nevím. Nějak takhle ta stavba vypadá tak na depředu. Tady si někdo hrál s stounama a plotama, udělal si rybářské místečko. Jinak kdybyste se dívali, že tady mám tyhle ty svítící ty, svítící, kde mám svítící bugy a není to žádný světlo, tak je to kvůli tomu, že tady vypaloval, že tady na tomhle místě ty byly, jako je třeba tamhle, ale no, tak tam můžete vidět ještě ty pazezy. Tak tady jsem to vypaloval ohněm a nějak se to zabugovalo a jsou tady pořád vidět ty světla z toho shaderu, tak no se to nějak brzo opraví a nějak si myslím, že to nějak extrémně nevadí. Tak. No. Tady to teď uděláme tu střechu zase s těma quartz slabama. Omlouvám se, že skoro nic neříkám, ale přece jenom točím po dlouhý době. Já jsem ještě jeden kanál, ale ten mi zrušil, měl jsem na něm okolo nějak 100 odběratelů a jak mi to YouTube zrušilo, asi mám pocit, že jo, kvůli tomu, že jsem nahrával jsem s novým, jako ty zbavní scénky, tak nevím, z jakého důvodu mi to YouTube zrušil. No. Takže já si na takhle mluvený video to nahrávám asi po roce. Vlastně dlouho jsem nenahrával. Jinak mrkněte se když tak na můj druhý kanál Penox Designs, budu tam taky točit tutoriály různý a tak, takže tam nemusíte přijít, budou tam tutoriály na Photoshop, třeba na logo a takhle, a tam bude zase někdy jindy. Teď na to není moc času, že zase začíná škola, takže tutoriály můžete očekávat tak v půlce ledna. Budete se mít na co těšit. Pak budu ještě natáčet SimCity, tu 2013 nebo 2012, protože tam nevím přesně, jak to vyšlo, ale je to, předívá se tomu SimCity 5. Pak budu točit ještě do Sims 4, až mi přijde. A já budu taky točit
do Simstaku. Mám tam nějaký dodatky, takže bude celkem sranda. Jinak když tak založím ještě nějakou anketu, co byste chtěli, abych natočil. Já mám celkem dost. Tak koukám, že už máme video 10 minut. Tady dostavíme střechu a už to pěkně se ukončíme, protože teď jsem na začátek 10-minutový video, to je celkem dost. Tak. A já točím to v sobotu, 3. pevný. Tak myslím, že to vyjde v neděli, 4. pevný, takže když tak se nedivte, kdybych tady měl nějaký chyby, nebo bych tady něco tak blbil s datumem. Jinak v dalším díle teda, až dostaneme tady tu cechu, tak v dalším díle se zaměříme na stěny a tady to prosklení. No já si myslím, že už to máme hotový, ale máme celkem ještě dost času, tak ještě prosklí to, to mi nebude dělat žádný problém. Nic mě tomhle sejuje docela štve. Jsou nějaký malí kidi, kteří pozad bílý pička. No po IPčkách chtějí, aby jim opravovali brnka. Takhle jsou líní si koupit vlastní VIPčko. No protože i to nejlevnější umí opravit jenom brnko. Tak máme tady pevný vysklený. Tak ještě druhý. Já když tak budu točit ještě nějaký ty timelapsy a takhle, jak něco stavím, ale tak prostě to první video jsem nevěděl, co jsem udělat, tak jsem tady udělal, no tak tady uděláme nějakou sérii malinku, jak tady stavíme ten akvapark. Hezky. Část po části. A až to bude hotový, tak tady uděláme vibe a vy se sem budete moc, protože až sem přijdete na sérii, budete si tady moc užít nějakou srandu. Jak to, jak už jsem říkal, ten texture pack, který, nebo resource pack, který používám, se jmenuje Flow HD. Je to 164x164. Takže celkem pěkný. A ty shady, který používám, to vám můžu ukázat. Tady mám ty konce uzlej na to natáčení, ale jinak si natáčení té upoutávky na sebe jsem používal ty standardní, ale kvůli tomu, že tady mám takový další video, tak zase nechci, aby to mělo tolik giga, takže vlastně bude pěkný i takhle na tom videu. Tak právě jsme na 13 minutách a půl, takže tady jenom dohoděláme tyhle ty výplňky a video ukončíme. A vážně tenhle ten server vám můžu jenom doporučit. Vážně skvělý admin tým. Nic vážně, co mi na tomhle serveru štve, jsou ty kidi, kteří pořád nebo něco vznikají, aby jsme jim udělali vibe, aby jsme jim opravili bimko. Toto stíhám za chvilku. A doufám, že není slyšet klávesnice ani myš. Takhle. Jak koukám 14 minut a půl, tak budeme končit. A vyplnit tady to sklem, tak to už bude malinká chvilinka. Jak na tom asi budu dělat i normální survival série s playovou, takže se máte na co těšit. Oni za tady vám ty konci a
za chvilku, až to budu mít doplnit, tak se vám zase ozvou, uvidíte a ukážu vám, jak to tady vypadá. Takže zatím, tak už to máme hotový. Vypadá to teda takhle ze zhora. Nevím, jestli jsem ještě budu něco přidělávat, ale myslím si, že takhle to bohatě stačí. Takže tady to bude z toho videa všechno, jinak teda všechny ty linky downloady a tedy budete mít v popisku. Jinak teda v příštím díle se asi vyhneme na ty stěny a odbojávání a pak ještě v dalším díle se vyhneme na odbojávání kousku téhle tý skály. Jinak asi teda s váma loučím, pokud ještě nemáte u mě odběr, tak ho dejte, když tak video sdílejte, lajkujte a mě podpoříte v mý tvorbě a ukážete mi, jestli vám tyhle ty videa líbí. A já se teda s váma pro dnešek loučím a čus.